Ahoj lidi, tady jsem si připravila na Robloxu jedno obíčko. Jmenuje se to Obi But Your or Sur Set, nevím. Tak jdem na to. Tak jo. Tady to je hustý, ale ne asi, nedám se to. Tak tu. První vychytávka je co to má být? Mi tam má skočit tohle, když skočím random. Ale už to bude končit. Let? Ne let. To je hrozný. Když se třeba zaseknu tady. Ještě, že jsem tam nešla. Budu se radši od toho uhýbat. Dobrý, teď to bude končit, počkám tu. Dobrý, rychle to můžu. To se celá klepu, když chodím, ne když skáču. To je divný, že lidi? To je mega divný. A klepu se celá. To je poha. Já jsem malá. Tak tohle je moje vychytávka. Musíte se takhle podívat a když je to takhle, tak to není správně. A když tady to, taky není správně. Když tohle, je to správný, protože to nejde tam dolů. Ale pořád to zůstává. Co to má? Jo. Když skáčeš třeba na měsíci, jak to je takhle. Tady můžu normálně chodit, lidi. Op. Červená je real. Já nemůžu skočit, já jinak vybuchnu, hej. To není fér. Co? Já jsem vyskočila? Nevyskočila. Jo, já jsem nemohla zastavit. Moje maminka mě vynadala. Dobrý, už jsem normální. Teď už nebrečím. Co to je? Já skáču, no, jde rychle. Op. Ne. Op. Teď vůbec já nevidím. To není možný tohle. Op. Jako není to až moc hrozný, ale když třeba takhle skočíš, tak můžeš najednou skočit blbě, jak teď. Já jsem teď neviditelná. Nikdo mě nevidí. Skvělé, ale já se ani sebe nevidím. Já se bojím. Já spadnu, aj. Tady můžu normálně chodit. To fakt nejde vidět. Dobrý, už jdu vidět. Tohle. Tak, to si dám takhle blíž, ať vidím trochu aspoň. Op. To bylo fakt dobrý. Op. Co to je? Ale je to dobrý, aspoň, že trochu vidím takhle na cestu.
než je daleko. To je dobrý. Asi půjdu takhle. Op. Já jsem šla druhou stranou. Teď vidím úplně blbě. Potřebuju asi brýle. Dopředu, hop. Op. Dobrý, jsem tu. Už to bude končit. Trochu se teď bojím. Skibidi toy. Počkat. Já jsem teď skibidi toilet. Nebo toilet. Ne skibidi. Ale budu... Nebo skibidi toilet budu... Skibidi skibidi. To je hrozný. Jo. Co se stane? Tak já takhle umřu. To blbý, musím chodit takhle. Radši by jsem byla navždy takhle skibidi. Protože skibidi nebylo tak hrozný. Ne. Op. Ne. Rychle dokud. Ne, tohle je hrozný. Musím říct, že tohle je fakt hrozný. Říkám, že to je... Nemám mít takhle? Aha. Op. Dobrý, už to skončilo, pane bože. Co? Já jsem tak dlouho. By jsem rovnou mohla být žirafa. Takhle, ale ve tvaru žirafy. Normálně žirafa se volá sama. Já jsem nikdy v životě neviděla žirafu. Teď jsem jako slepice. Jako já nejsem slepice, já se pořád nestěžuju. Jako úplně pořád ne. Ale... to je hrozný. Musím číst. Prej kokodák. Tohle jsem už měla lidi, že? Myslím. Kličky jsou možná nejhorší. Nebo nejsou úplně. Ale vidíme to. Jak to je takhle. Jak to je dobrý, ty kličky. Konečně vidím úplně co. Tohle jsem myslím měla. Op. Ne. Viděli jste to? Jak jsem málo umřela. Op. Teď to bylo dobrý v tom. Teď jsem jako husa, jo? Husa, pusa. To se rýmuje trochu na husa, pusa. To? Trochu skáču. Jako husa, pusa. Když budu husa, tak se budu říkat husa, pusa. Skibidi toilet. Znova. Ale to není hrozný, když se to dáš takhle. No takhle je to jasně já. Protože nevíš, jak chodíš. Tady mám trošku nohy, vidět moc nejdou. Op. Tohle je dobrý. Tady můžu normálně takhle chodit. Já jsem zase malá. Tohle je asi nejlepší, co... Hlavu mám největší, ale jinak jsem malá. Op. Ne, já jsem miminko, tak proč spadám? Mám velkou hlavu jednou. Ach jo. Let je asi. Proč let? Let je nejhorší. Asi. Protože když třeba se zamrazím tady, budu na tom stát, tak mě to bude ubírat. Už mi to ubírá hodně. Ubralo mi to trošku hodně. Nesmím se zastavit.
Tak já utíkám. Op. Tak já se vůbec nesmím zastavit. A fakt vůbec. To moc není, my jsme různý. Jenom chtějí, aby jsme... zase jsem dlouhá. Musím strusnout. Kde... Týpko. Tenhle se má. Ach jo, ten už je určitě na konci dávno. Ale ruší mě. Teď vidím úplně blbě. Vidím trošku barvy správně, ale ne úplně správně. Už vidím konec, hej, lidi. Lidi, jestli to teď dám tady, doskočím až do konce, aby jsem teď neumřela, tak dejte like. Ne, tak dejte like. A když to nedám, tak dejte, tohle neplatilo, jo? Tak dejte odběr, když to nedám. Tak můžu jít op. Ne, nedala jsem to, tak dejte odběr, prosím. Nemusíte dávat like, ale odběr, prosím. Ach jo. Proč mám foťák tady? To je blbý s tím foťákem. To má, jo, tohle je nejhorší. Tak to umřu asi 100krát, musím počkat. Op. Na to fakt dám. Oh my god. Teď nic. Teď budu muset chodit jako postižená. Dobrý, už nemusím chodit jako postižená. Co se stane? Nic? Nic se to nestalo. Jasně chci taky lítat jako on. A zpívat přitom. Ale jak mám dát jako to, aby jsem nemusela mít to. Tady to nemají, bohužel. To je tak blbý asi. Prosím vás, co to je? Zkusím to dát. Co? Ne. Co? Tady jsem nebyla. To je další level, tak to... asi už budeme končit. Tak. Ahoj! A dej ten odběr.